Kapitola 1. Noční návštěvník. V Londýně panovala nesnesitelná zima, která pronikala až do morku kostí. Mlha se hustě valila přes Baker Street, utlumujíc ruch projíždějících kočárů a dodávajíc plynovým lampám tajemný nádech. Uvnitř útulného Tanu and By praskal oheň v krbu, vrhající tancující stíny na stěny. Já, doktor John Watson, jsem právě odložil svůj deník a cítil první náznaky ospalosti, když náhle ostré zaklepání na dveře roztrhlo klid. Holmes, opřený v křesle s dýmkou mezi zuby, se na mě ani nepodíval. Měl bys to jít zkontrolovat, Watson, zamumlal, vydechujíc tenký pramínek kouře. Myslím, že náš host se příliš nezdrží. Vstal jsem a zamířil k dveřím. Když jsem je otevřel, stál přede mnou muž středního věku s bledou a vrásčitou tváří, prozrazující úzkost. Na sobě měl elegantní, i když mírně neupravený večerní kabát a jeho rukavice se třásly, když svíral okraj klobouku. Doktore Watson, je to rezidence pana Sherlocka Holmese? Zeptal se vyčerpaným hlasem. Ano, to je pravda, odpověděl jsem. Prosím, vstupte. Muž vešel dovnitř, nervózně se ohlížejíc, jako by se obával pronásledování. Dovedl jsem ho do obývacího pokoje, kde na něj Holmes pohlédl svým pronikavým pohledem. Bez jakýchkoliv formalit ukázal na židli naproti. Prosím, posaďte se. Vypadáte, jako byste procházel nějakými těžkostmi. Možná bych vám mohl pomoci, pokud byste byl tak laskav a podělil se o své trápení. Návštěvník na chvíli zaváhal, než se konečně posadil. Jmenuji se Edgar Winslow, prohlásil. Jsem správce Blackwood Manor, venkovského sídla nedávno zesnulého lorda Everinghama. Zamumlal Holmes a ťukal si prsty k sobě. Sídlo Everinghamů, starobylá rodina, ale v poslední době obklopena skandálem. Winslow se při Holmesových slovech zatřásl. Znáte ty pověsti? Holmesovi erty se mírně zakřivily v úsměvu. Mám ve zvyku vědět mnohé, pane Winslow, ale nenechme se rozptýlit pomluvami. Povězte mi fakta této záležitosti. Winslow si těžce povzdechl. Je to o přesýpacích hodinách, pane Holmesi. O rozbitých přesýpacích hodinách. Při těch slovech se Holmes mírně naklonil dopředu, což naznačovalo jeho zájem. Pokračujte. Winslow se na chvíli zhluboka nadechl, než pokračoval. Včera večer jsem pracoval pozdě v lordově Everinghamově pracovně. Třídil jsem jeho dokumenty pro právníka. Dům byl tichý. Většina personálu už šla spát, kromě staré paní Holej, hospodyně. Přesně o půlnoci jsem uslyšel zvuk z pracovny, tichý náraz, jako by něco spadlo. Když jsem vešel dovnitř, uviděl jsem to. Velké přesýpací hodiny, které stály na lordově stole po desetiletí, nyní ležely rozbité na podlaze. Písek se rozlil po koberci. Watson a já jsme si vyměnili pohled. A vy jste tím znepokojen? Proč přesně? Zeptal jsem se. Protože, doktore, řekl Winslow tiše. Pracovna byla zamčená a přísahám vám, nikdo jiný tam nebyl. Po jeho slovech nastalo ticho, které narušovalo jen praskání ohně. Holmes, vždy klidný, si pouze spojil prsty pod bradou. Záhada zamčeného pokoje, zamyslel se. Fascinující, ale to není všechno. Winslow pokračoval. Jeho prsty si nervózně kroutily klobouk. Přesýpací hodiny nebyly jen rozbité, v písku byla zanechána zpráva. Holmesovi šedé oči se zaostřily. Zpráva. Winslow přikývl. 2 slova napsaná do písku, jako by je vytvořila neviditelná ruka. Půlnoc se znovu blíží. Studený mráz mi proběhl po páteři. V těch slovech se skrývalo cosi zlověstného, něco, co naznačovalo temná znamení a skryté síly. Jste si jistý, že to nikdo jiný nemohl napsat? Ano, potvrdil Winslow. Kancelář je zamčená. Klíč mám pouze já. Neexistuje žádný jiný východ, kromě hlavních dveří. A stál jsem před nimi jen pár okamžiků před tím, než přesýpací hodiny spadly. Holmes dlouho mlčel, jeho pohled byl daleko. Pak, bez varování, vyskočil na nohy a chopil se svého pláště. Watson, vezmi si klobouk. Odcházíme okamžitě. Ale Holmesi, už dávno po půlnoci. Holmes mi věnoval vzácný úsměv, v jeho očích se zaleskl lov. Přesně tak, můj drahý Watsone. A pokud se půlnoc vrací, rád bych byl svědkem jejího příjezdu. Kapitola 2. Uzamčená místnost.
Studený noční vzduch nás kousl do kůže, když jsme nasedli do čekajícího kočáru. Winslow se schoulil mezi Holmesem a mnou. Plynové lampy na Baker Street slabě zářily v husté londýnské mlze, vrhající podivné aureoly do šera. Naši koně klapali po kostkách. Winslow, navzdory svému zjevnému rozrušení, většinou mlčel, vyjma občasného nervózního odkašlávání. Holmes na druhé straně seděl s bradou zabořenou do pláště, jeho oči napůl zavřené, zatímco jeho mysl bez pochyby prozkoumávala možnosti našeho podivného případu. Říkáte, že zpráva zněla: půlnoc se vrací? Zajímavá fráze, zamumlal Holmes po chvíli. Naznačuje opakování, že? Někdo nebo něco, co bylo dříve a má v úmyslu se vrátit. Winslow energicky přikývl. Ano, pane Holmesi, to mě právě znepokojuje. Lord Everingham byl po dlouhou dobu fascinován časem. Často prohlašoval, že čas je jeho největší spojenec i nejhorší nepřítel. Tyto přesýpací hodiny měl na stole celá desetiletí, sledoval s nimi plynutí každého dne. A teď, když je mrtvý, jsou hodiny rozbité a čas se zdá, že se pro něj vrátil. Při jeho slovech mě zachvátil pocit znepokojení, zatímco Holmes se jen mírně usmál. A povězte mi, pane Winslow, má rodina Everinghamu nějakou historii s nadpřirozenem? Duchové v chodbách? Tajemné šepoty v noci? Winslow stuhl. Ne, pane, nic takového. Holmes si povzdechl. Škoda, mám rád dobré příběhy o duchách. Vydechl jsem v exasperaci. Holmesi, opravdu? Ten muž je rozrušený. Holmes mávl rukou s pohrdavým gestem. Strach, můj drahý Watsone, je nepřítelem rozumu a nehodlám nechat superstici zatáhnout nás do toho, co je evidentně velmi lidským tajemstvím. Winslow mu poslal nervózní pohled, ale už nic víc neřekl, když nás kočár odvážel na západ z centra Londýna směrem k Blackwood Manor. Dorazili jsme na panství Everingham těsně po 1:00 ráno. Manor se tyčil jako obrovský kámen, strážce noci, jeho vysoké štíty a popínavé zdi sotva viditelné v vířící mlze. Jen jedna lampa svítila v horním okně, osamělý maják ve velkém spícím domě. Komorník, starý muž jménem Groves, nás přivítal u dveří, jeho tvář vrásčitá starostmi. Dobrý večer, pane. Pane Winslow, předpokládám, že jste jim sdělil všechno. Ano, jak jsem mohl, odpověděl Winslow. Je kancelář stále uzamčená? Přesně tak, jak jste ji opustil. Holmes přikývl s pochvalným výrazem. Výborně. Žádné zásahy, žádné rušení. Tak to mám rád své záhady. S tímto jsme následovali Winslowa do impozantní vstupní haly. Její lesklé podlahy se třpytily i při slabém osvětlení. Dům vyzařoval atmosféru smutku, jako by nedávno prožil nějakou tragédii. Tmavé závěsy zahalovaly okna a vzduch byl naplněn vůní svíčkového vosku a starých knih. Brzy jsme dorazili k těžkým dubovým dveřím na konci dlouhé chodby. Winslow vytáhl klíč z kabátu a na okamžik se zarazil, než ho zasunul do zámku. Jste si jistý, že chcete vstoupit, pane Holmesi? Zeptal se. Holmes na něj pohlédl s pobaveným úsměvem. Můžete si být jistý, pane Winslow, že jsem už navštívil mnohem nebezpečnější místa než toto. Winslow s povzdechem otočil klíčem a dveře se zaskřípaly. Kancelář vypadala přesně tak, jak ji Holmes popisoval. Dominoval jí velký mahagonový stůl, na jehož povrchu ležel otevřený kožený účetní deník. Knihovny lemovaly stěny, plné starých svazků a právních dokumentů. Avšak to rozbité zbytek hodinového skla okamžitě upoutalo naši pozornost. Jemný zlatý rám ležel zkroucený na podlaze, zatímco sklo se rozprsklo na tisíce kousků. Písek, který byl kdysi uvězněn uvnitř, se rozlil na perský koberec v chaotickém víru. A uprostřed toho chaosu byla vyryta 2 slova. Půlnoc se vrací. Holmes si klekl a zkoumal zprávu svýma ostřílenýma očima. Vytáhl z kapsy lupu a tiše prozkoumal písmena. Co si o tom myslíte? Zeptal jsem se. Neodpověděl hned. Místo toho se soustředil na jediné okno v kanceláři, které bylo zamčeno zevnitř. Zkoumal závěsy, zámek a dokonce i parapet venku. Poté se přesunul k krbu, kde se sklonil a prozkoumal saze. Nakonec se vrátil k písku a lehce na zrnka zatlačil prstem v rukavici. Když se vztyčil, jeho výraz byl nečitelný. Fascinující. Máte nějaké dedukce? Zeptal jsem se netrpělivě.
Docela dost, odpověděl s náznakem uspokojení. Ale než se podělím o své myšlenky, pane Winslow, měl Lord Everham kočku? Winslow zmateně zamrkal. Ne, pane Holmesi, proč se ptáte? Holmes ukázal na koberec. Protože mi připadá podivné, že v písku nejsou žádné stopy. Následoval jsem jeho pohled a s údivem si uvědomil, že má pravdu. Zpráva byla jasně napsána, avšak kolem ní nebylo nic, co by naznačovalo, jak byla vytvořena. Bylo to, jako by se písmena objevila samovolně. Ale to je nemožné, zašeptal Winslow. Holmes se usmál. Není to nemožné, jen velmi chytré. Otočil se s ostrostí. Watson, pokud byste byl tak laskav a prozkoumal tělo Lorda Everinghama pro mě. Zastavil jsem se. Tělo? Ale ten muž je mrtvý už týden. Ano, a právě tento fakt mi připadá velmi nedostatečný, odpověděl Holmes. Chtěl bych vědět více o okolnostech jeho smrti. Předpokládám, že byl pohřben v rodinné kryptě Everinghamů. Winslow na moment zaváhal, než přikývl. Ano, jeho pohřeb proběhl před 3 dny. Pak navrhuji, abychom se na chvíli prošli k kryptě, prohlásil Holmes. Mám tušení, že tam najdeme něco velmi zajímavého. Zíral jsem na něj s nedůvěrou. Holmesi, jistě nemyslíte? Ale už kráčel k dveřím, jeho energie byla obnovená. Pojď, Watson, hra začíná. A s těmito slovy jsme vyrazili do chladné, zahalené noci. Kapitola 3. Tajemství krypta. Noční vzduch byl ostrý, když jsme opustili Blackwood Manor, mlha se vinula jako duchovní prsty kolem štěrkové cesty vedoucí k rodinné kryptě Everinghamů. Tenký srpek měsíce vrhal slabé světlo na pozemky panství, osvěcující řady opotřebovaných hrobů, které v tichu bděly nad mrtvými. Winslow na prahu zaváhal, jeho tvář vyjadřovala nervozitu. Pane Holmesi, zašeptal, musíme opravdu v tuto hodinu navštívit kryptu? To je tak podivné. Holmes, kráčející vpřed, nespomalil. Nonsens, můj drahý Winslowe. Mrtví pro mě představují jen malý zájem. Živí jsou ti, kteří mě skutečně znepokojují. Spěchal jsem za svým společníkem, jak mi boty křupaly na zmrzlé zemi. I když jsem se s Holmesem účastnil mnoha vyšetřování, nemohl jsem se zbavit zimomřivého pocitu, když jsme se blížili ke kryptě. Mělo to na mě zvláštní, strašidelné působení narušovat hrob ve 3 ráno. Krypta byla impozantní kamennou stavbou, její těžké železné dveře zdobily složité vyřezávané motivy andělů a přesýpacích hodin, věčný symbol plynutí času. Winslow vytáhl lucernu ze svého kabátu a znovu na chvíli zaváhal, než se odvážil vkročit. Od doby, co Lord Everingham našel věčný odpočinek, zůstává zamčená, ujistil nás. Klíče mám pouze já a rodina. Doufám, že zůstala nedotčena, ptal se Holmes. Winslow s obtížemi polkl. Samozřejmě. Skvělé. Klíč s cvaknutím zapadl do zámku a těžké dveře se s vrzáním otevřely. Z krypta vyšel dech zatuchlého vzduchu, provoněného vlhkým kamenem a starým rozkladem. Winslow na prahu opět zaváhal, ale Holmes, vždy odvážný, vstoupil bez jakéhokoliv váhání. Světlo lucerny vrhalo dlouhé stíny na chladnou kamennou podlahu. Uvnitř byla krypta lemována starobylými mramorovými sarkofágy, z nichž každý nesl jméno některého z předků Everinghamů. Uprostřed komory byla nejnovější zajímavost, lesklá černá rakev, spočívající na vyvýšené podestě. Jméno vyryté na ní mě ochladilo. Lord Reginald Everingham, narozen 1839, zemřel 1895. Holmes pomalu obcházel rakev, jeho bystré oči zachycovaly každý detail. Poté, aniž by pronesl slovo, si klekl vedle ní a začal zkoumat víko. Holmesi, zašeptal jsem nervózně. Není tvým úmyslem. Zvedl ruku, aby mě umlčel. Watson, je tu něco zvláštního ohledně této rakve, co mě velmi zajímá. Winslow se opatrně posunul vpřed. Co tím myslíš? Holmes projel prsty po okrajích víka. Říkal jsi mi, že Lord Everingham byl pohřben zde před 3 dny, že? Ano, potvrdil Winslow. Tak mi řekni, proč je prach na tomto víku narušený. Tichá hrobka nás obklopila. Cítil jsem, jak mi srdce zrychluje. Winslow stihl zakoktat. To je nemožné. Nikdo do krypty od pohřbu nevstoupil. Holmesův pohled stéměl, a přesto někdo ano.
S těmito slovy zatlačil prsty pod víko a s nečekanou lehkostí ho zvedl. Očekával jsem, že spatřím tělo lorda Everinghama uvnitř. Místo toho jsem uviděl pouze prázdnou rakev. Winslow vykřikl. On je pryč. Holmes vydechl, jeho výraz byl nečitelný. Ano, zdá se, že lord Everingham se s námi rozloučil. Zíral jsem na prázdnou rakev v ohromené nevěřícnosti. Holmesi, to je nemožné. Jak mohl muž jednoduše zmizet ze svého hrobu? To, můj drahý Watson, je otázka, že? Winslow zakolísal vzad, zakrýval si hlavu. Ale hrob byl nedotčený. Nebyly žádné známky násilného vniknutí, žádné důkazy o kopání. Oprávněně, řekl Holmes, což znamená, že kdokoliv tělo odstranil, učinil tak zevnitř krypty a ne zvenčí. Nový pocit neklidu mě zaplavil. Naznačujete, že někdo v této domácnosti nese odpovědnost? Holmes, s myšlenkami rozvíjejícími se v jeho bystrých očích, se zamyslel nad tím, že lord Everingham ve skutečnosti nikdy nezemřel. Po jeho slovech zavládlo ohromující ticho. Winslow se zakoktal. To je přece směšné. Doktor potvrdil jeho smrt, byl pohřben přímo před mýma očima. Doktoři mohou být oklamáni. Oči nás mohou klamat, ale pravda zůstává stálá. Holmes se zaměřil na oltář, jeho prsty se jemně dotýkaly jeho okrajů. Po chvíli se jeho ruka zastavila a výraz se mu zaostřil. Watson, přines lucernu. Krokoval jsem vpřed, držíc světlo nad hlavou. Holmes se sklonil a přitiskl ucho k jedné z kamenných desek na základně oltáře. S tichým cvaknutím se odhalil skrytý prostor, vedoucí do temného průchodu. Winslow vydechl s hrůzou. Tajný tunel. Holmes se usmál. A kde jinde by se něco takového lépe schovalo než v hrobce? Těžce jsem polkl a zíral do propasti pod námi. A vy se chystáte jít dál? Holmes mi poklepal na rameno. Pojď, Watson. Mrtví sice nemohou promluvit, ale věřím, že v temnotě najdeme jejich hlas. Bez váhání vkročil do průchodu, jeho postava se ztratila v černotě za ním. Naposledy jsem pohlédl na prázdnou rakev, než jsem se zhluboka nadechl a následoval ho do neznáma. Kapitola 4. Tunel stínů. Studené kamenné zdi nás obklopovaly, když jsme sestupovali do úzkého průchodu pod hrobkou Everinghamů. Winslow mě následoval s nejistotou, jeho dech byl rychlý a nervózní. Holmes se naopak pohyboval cílevědomě. Lucerna v mé ruce vrhala ostré světlo na jeho ostře řezané rysy. Vzduch byl vlhký a zatuchlý, prosycený vůní staré země a něčím slabě kovovým, což mi drásalo nervy. Jak fascinující, zamumlal Holmes, když jsme pokračovali, prsty prozkoumával drsnou strukturu zdi. Skrytý tunel pod Everinghamovou hrobkou. Winslow, věděl jste o tomto průchodu? Winslow těžce polkl. Ne, ve všech svých letech služby jsem o ničem takovém neslyšel. Musí být starý, možná staletí, možná. Holmesův hlas byl nečitelný. Nebo možná je mnohem novější, než si myslíte. Tunel se svažoval dolů, země pod námi byla nerovná. Čím hlouběji jsme sestupovali, tím více jsem měl pocit, že se dostáváme do zapomenutého podsvětí. Pevně jsem sevřel lucernu, napůl očekávaje, že uvidím kosterní ruce vycházející z temnoty. Holmes náhle zastavil, sklonil se, aby prozkoumal zem. Ach, to je zajímavé. Co to je? Naklonil jsem se blíž, abych lépe viděl. Holmes ukázal na sérii slabých otisků v prachu. Stopy, a to ne příliš staré. Winslowův hlas se třásl. Někdo tu byl nedávno, odpověděl Holmes a vstal, otíraje si ruce. A pokud se nemýlím, nejsme daleko za nimi. Čerstvý chlad mě přelil, zatímco Holmes pokračoval bez váhání. Tunel se brzy rozšířil do malé kamenné komory. Na druhé straně stála zrezivělá železná vrata, jejichž povrch byl kluský od kondenzace. Holmes se k nim opatrně přiblížil a přitiskl ucho na studený kov. Dlouhou chvíli zůstal tichý, pak se usmál. Někdo je na druhé straně, zašeptal. Winslow stuhl. Jste si jistý? Holmes lehce zaklepal na dveře prstem. Zvuk byl potlačený, jako by někdo přitiskl něco na dveře. Krokem vzad mi dal najevo, abych zvedl lucernu. V jejím slabém světle jsem si všiml něčeho, co mi předtím uniklo.
Malá prasklina blízko spodního okraje dveří, dost široká na to, abych zahlédl pohyb za nimi. Stín se myhnul přes mezeru. Dobré nebe, vydechl jsem. Holmesovi oči se zaleskly vzrušením. Podíváme se, kdo se skrývá v temnotě? Bez čekání na odpověď se opřel o těžké dveře. Zaskřípali v protestu, zrezivělé panty mu bránili v úsilí. Přistoupil jsem blíž a společně jsme je s hlasitým skřípěním otevřeli. Místnost za nimi byla slabě osvětlená jedinou lucernou, která stála na dřevěném stole. Stěny byly obložené starými bednami a hromadami knih, jejichž hřbety pokrýval silný prach. Ale to, co mě nejvíce zaujalo, byla postava sedící u stolu, schrbená nad chaotickým schlukem dokumentů. Byl to muž. Ostře se otočil, když jsme vstoupili, jeho vychrtlá tvář byla osvětlena blikajícím světlem. Jeho oči, široké šokem, se rychle pohybovaly mezi námi. Dech mu přicházel v krátkých, mělkých nádeších. Winslow vydal zadržený výkřik. Lil Lord Everingham? Muž se při vyslovení jména otřásl. Jeho kostnaté prsty se pevněji sevřely kolem papíru před ním. Jeho oblečení bylo potrhané, kdysi pečlivě upravený oblek, nyní pomačkaný a znečištěný. Tenká vrstva špíny pokrývala jeho ruce a tmavé kruhy pod očima svědčily o mnoha bezesných nocích. Holmes udělal krok vpřed. Jeho pohled byl ostrý jako břitva. Předpokládám, že máte vynikající důvod, proč nejste v hrobě. Muž těžce polkl, jeho rty se třásly. Poté s vyčerpaným hlasem zašeptal: Neměli jste sem chodit. Nastalo ticho. Holmes ho dlouho zkoumal, než se znovu ozval. Jak bych mohl odolat tak fascinující záhadě? Rozbitá přesýpací hodiny, zlověstná zpráva, zmizelá mrtvola a nyní sám mrtvý muž, živý a skrývající se pod vlastním hrobem. Winslow vypadal, jako by se každou chvíli mohl zhroutit. Ale jak? Byli jste prohlášeni za mrtvého. Pohřbili jsme vás. Lord Everingham zavřel oči. To je to, co chtěli, abyste věřili. Holmesův výraz zůstal klidný, i když jsem cítil, jak jeho bystrá mysl skládá pravdu dohromady. Kdo jsou oni, lorde Everingham? Muž zaváhal. Poté s viditelným úsilím se postavil, jeho křehká postava se mírně zachvěla. Byl jsem pronásledován, pane Holmesi, podveden. Uvězněn ve hře, o které jsem neměl tušení. Ukázal na rozházené dokumenty na stole. A pokud se nemýlím, můj čas se krátí. Holmes přistoupil blíž ke stolu, rychle procházel papíry, zahlédl jsem finanční záznamy, listiny o majetku a zdálo se, že i kódované zprávy. Chápu, zamumlal Holmes. Takže vaším nepřítelem nebyl čas, lord Everingham, byla to chamtivost. Muž slabě přikývl. Moje rodina. Majetek je obrovský, pane Holmesi, příliš obrovský. Jsou tací, kteří by mě viděli mrtvého, aby si ho mohli nárokovat pro sebe. Vydal hořký smích. A na nějakou dobu se jim to podařilo. Winslowův hlas se třásl. Kdo to udělal? Kdo se vás pokusil zabít? Lord Everingham se k němu otočil. Jeho výraz byl plný strachu. Někdo z mé vlastní domácnosti. Mrazivý pocit mě obklopil. Holmesovi oči se zaleskly porozuměním. Ach, nyní se blížíme k jádru věci. Otočil se zpět k dokumentům, rychle je procházel s přesností. Řekněte mi, lorde Everingham, kdo byl poslední, kdo vás viděl před vaší smrtí? Everingham se na chvíli zarazil a jeho pohled se na okamžik upřel na Winslowa. Já jsem byl poslední, kdo s ním mluvil, než odešel na noc, ale přísahám, že jsem na tom neměl žádný podíl. Holmes mávl rukou, jako by chtěl vyjádřit nesouhlas. Ano, nevěřím, že byste byl v tom namočený, ale jste svědek, pane Winslowe, a to je klíčové. Otočil se zpět k lordu Everinghamovi. Někdo ve vašem panství zorganizoval tuto lest, naplánoval vaši domnělou smrt, zajistil potvrzení od lékaře a dokonce vás pohřbil, přičemž vás udržel naživu. To všechno vyžaduje značné zdroje, precizní načasování a důkladné porozumění vaší domácnosti. Takže, lorde Everingham, rád bych věděl, kdo z vaší rodiny nebo personálu měl největší prospěch z vaší demise? Everinghamovi prsty se zaťaly v pěst. Můj synovec. Holmes se mírně usmál. A to je, pane, motiv. V místnosti zavládlo ticho. Pravda se začínala odkrývat, ale záhada zdaleka nebyla vyřešena.
Holmes se narovnal, jeho pronikavý pohled zkoumal okolí. Pojď, Watsone, musíme odhalit potenciálního vraha. A s tím jsme se vrátili zpět do tunelu, jehož ozvěny našich kroků se ztrácely v temnotě za námi. Kapitola 5. Vrah mezi námi. Opět jsme se vrátili do vlhkého, tísnivého tunelu, zatímco tlak lordova Everinghamova odhalení nás dusil. Jeho synovec. Pouhá myšlenka, že rodinný příslušník vymyslel takovou lest, zahrnující fingování smrti a pohřbívání živého muže, byla hrůzostrašná. Holmes se rychle posunul vpřed, jeho bystrý zrak se přesouval od stop v prachu k kamenným zdím, jako by rozplétal neviditelné nitě dedukce. Lord Everingham, ačkoliv slabý, neúnavně následoval, jeho dech byl mělce, ale pravidelně. Winslow na druhé straně vypadal jako v šoku, svíral lucernu třesoucíma se rukama. Když jsme znovu vyšli do krypty, hluboce jsem se nadechl, ulevilo se mi, že jsem se osvobodil od klaustrofobního průchodu. Ale má úleva netrvala dlouho. Holmes se náhle zastavil, jeho tělo se napjalo, když jeho oči spatřily něco za námi. Dveře krypty byly lehce pootevřené. Někdo tu byl. Holmesova tvář stemněla. S gestem ruky naznačil, abychom byli tišší, a pak se tiše posunul vpřed. Jeho kroky se na studeném kameni zdály téměř neslyšné. Následoval jsem ho, srdce mi bušilo v hrudi. Jakmile jsme vyšli ven, přivítal nás osvěžující noční vzduch. Mlha se zhušťovala, obklopujíc náhrobky jako živá bytost. Ale co mě zaujalo nejvíc, byl blikající svit lucerny, která se houpala v dálce. Stínová postava se spěšně blížila k panství. Holmes okamžitě reagoval. Watson, za ní! Vrhli jsme se do akce, naše boty se zabořily do zmrzlého terénu. Postava před námi zrychlila, jakmile ucítila, že ji pronásledujeme. Ale Holmes byl rychlejší. Během okamžiku zkrátil vzdálenost a vrhl se vpřed, chytil prchající postavu za ruku a otočil ji. Zazněl překvapený výkřik. Lady Elelane Everingham, její tvář bledá, dech přicházel v panických záchvatech, její tmavý plášť se vánkem vznášel a v rukavici svírala něco pevně. Holmesův pohled sklouzl k předmětu. Složený dopis, jehož pečeť byla zlomená. Co tu máme? Zamumlal, když ho vytrhl z jejího sevření, než se mohla bránit. Výraz Lady Elelane stvrdl. Jak se opovažujete? Opovažuji se docela často, odpověděl Holmes suše. Zvlášť, když někdo bloudí kolem rodinné krypty uprostřed noci. Udělal jsem krok vpřed. Lady Eleanor, co tady děláte? Na okamžik zaváhala, její pohled se střelil k Winslowovi a pak k lordu Everinghamovi. Před ní stál její strýc, muž, kterého nedávno pohřbila, velmi živý. Její oči se rozšířily hrůzou. To přece není možné. Lord Everingham pomalu vydechl. Ujišťuji vás, Eleno, je to pravda. Zakolísala o krok zpět. Ale vy jste byl jak? Nerozumím. Holmes rozložil dopis, který svírala, a prohlédl si jeho obsah. Pomalu s vědomým úsměvem pronesl. Ach, to je velmi zajímavé. Lady Eleanor se narovnala, její výraz se proměnil na něco mnohem obezřetnějšího. To je skutečně soukromá korespondence a přesto vypadá, že obsahuje klíč k této záhadě. Holmes mi podal dopis. Watson, uděláte tu čest? Vzal jsem dopis a nahlas přečetl. Je to hotové, dědictví je naše. Brzy bude odstraněna poslední překážka. Nebylo tam žádné podpis, žádné označení odesílatele, jen ta mrazivá slova. Winslow vydal zadržený zvuk. Poslední překážka. Bože, co to znamená? Holmes se obrátil k Lady Eleanor, jeho pohled byl neúprosný. Možná nám může Lady Eleanor osvětlit. Její prsty se pohnuly, ale nepromluvila. Hlas lorda Everingham byl tichý a plný smutku. Eleanor, prosím, řekni mi, že to nebylo tvé dílo. Její dech se zadrhl. Ne, přísahám, nic jsem o tom nevěděla. Holmes ji intenzivně zkoumal. Ale přišla si dnes v noci do krypty. Proč? Na její tváři se objevil záblesk váhání. Pak s viditelným úsilím zašeptala. Protože jsem dnes v noci dostala ten dopis, strčený pod mými dveřmi. Nevím, co si o tom myslet, ale měla jsem strach z nejhoršího. Holmes přikývl zamyšleně. A tak si přišla vyšetřovat? Polkla. Ano.
Lord Everingham vydechl, třel si unavenou tvář. Takže pokud ne ty, Eleanor, kdo? Těžké ticho padlo. Holmesovi prsty bubnovaly na složený dopis. Tato poznámka naznačuje, že tvé přežití nebylo jedinou záležitostí v sázce, lorde Everinghame. Někdo si myslel, že je třeba odstranit další překážku? To znamená, že konspirace ještě neskončila. Cítil jsem, jak mi po zádech přeběhl mráz. Myslíte, že je někdo jiný v nebezpečí? Holmesův pohled se přelétl k panství, kde v horním okně stále hořela jediná lampa. Ano, zamumlal. A obávám se, že už může být pozdě. Bez dalšího slova se obrátil a vyrazil směrem k domu. Vtrhli jsme do Everingham Manor. Velká chodba byla podivně tichá, přerušená jen praskáním umírajícího ohně v krbu. Na jedné zdi cinkal jediný hodinový stroj. Holmes sotva na okamžik zastavil, než vyběhl po schodišti. Jeho bystré instinkty ho vedly do místnosti se světlem, do pracovny. Když jsme dorazili ke dveřím, tlumený zvuk zevnitř mě přiměl stuhnout. Šustění, skřípění židle. Holmes neváhal. Násilím otevřel dveře. Uvnitř, posazený za velkým mahagonovým stolem, byl Theodore Everingham, synovec lorda Everinghama. Pomalu se k nám otočil, jeho výraz byl nečitelný. Jeho ostré modré oči se mezi námi střídaly, na okamžik příliš dlouho zůstaly na jeho strýci. Chvíli nikdo nemluvil. Holmes udělal pomalý krok vpřed. Fascinující večer, že ano, pane Everinghame? Theodor zdvihl obočí. Opravdu, ale musím říct, že jste dost vlezlí hosté. Hlas lorda Everinghama byl tichý, nestabilní. Theodor, řekni mi, že jsi s tím neměl nic společného. Theodor si povzdechl, opřel se o židli. Strýčku, přál bych si, abys zůstal mrtvý. Winslow vydechl. Cítil jsem, jak mi vlastní dech uvízl. Holmesův výraz zůstal nezměněn. Tady to máme, řekl Theodor, když si spojil ruce a jeho úsměv, byť příjemný, nedosáhl až k jeho očím. Musíš si uvědomit, strýčku, nikdy jsem nechtěl, aby to dospělo až sem. Ale ty jsi se rozhodl neumřít tak, jak se patří. Lord Everingham sevřel ruce v pěst. Pohřbil si mě zaživa. Theodor pokrčil rameny. Dal jsem ti šanci tiše odejít. Stačilo trochu správné látky, prohlášení o smrti a dědictví by bylo moje. Ale ty jsi se rozhodl zůstat nepříjemný. Holmes si povzdechl. Chloroform předpokládám podávaný v malých dávkách, aby se napodobil pomalý úpadek. Theodor naklonil hlavu. Opravdu si impozantní, pane Holmesi, a tvůj společník. Na jeho tváři se zalesklo něco, snad pobavení. To si budeš muset zjistit sám. Napětí viselo ve vzduchu, pak se Theodor plynule natáhl do svého kabátu. Holmes reagoval dříve, než jsem stihl mrknout. Rychlý úder, perfektně mířený pohyb. Theodor vydechl, když mu zápěstí bylo přetlačeno dozadu a malá pistole, kterou vytáhl, spadla na podlahu. Holmes ho pevně zadržel. Ne, pane Everinghame, hra skončila. Theodorův úsměv poprvé zaváhal. Holmes se na mě podíval. Watson, mohl bys laskavě zavolat inspektora Lestrada? Přikývl jsem a udělal krok k dveřím. Za mnou se maska klidu Theodora Everinghama konečně rozpadla. Pravda se konečně objevila. Kapitola 6. Nedokončená hra. Theodore Everingham seděl nehnutě, ruce spojené, jako by přemýšlel nad šachovým tahem, který nečekal. Jeho ostré modré oči se motaly od Holmese k lordu Everinghamovi a pak ke mně, hledajíc nějakou slabinu, nitku, kterou by mohl zatáhnout a rozplést smyčku, jež se kolem něj utahovala. Ale Holmes nenechal nic bez dozoru. Venku se mlha vlnila kolem grandních oken, skrývajíc svět za nimi. Uvnitř panovala dusná tichost, přerušená pouze vzdáleným tikáním velkých hodin na chodbě. Holmes uvolnil Theodorovu ruku a udělal krok zpět. Špatně si to spočítal, pane Everinghame, pronesl hladce. Tvůj plán byl chytrý, ba dokonce geniální, ale zkažený jednou fatální chybou. Theodor pomalu vydechl. A co ta chyba, pane Holmesi? Holmes se mírně usmál. Podcenil si svého strýce. Lord Everingham se narovnal, jeho bledá tvář znovu nabyla kousek své bývalé síly. Dobře si vzpomínám na tvého otce, Theodore. Byl to čestný a loajální muž.
Zavrtěl hlavou, jeho hlas byl zabarven smutkem. Ale ty jsi zklamání. Theodor se suchým smíchem pokrčil rameny. Sentimentalita ti nesluší, strýčku, ani nesprávně umístěný obdiv. Svět odměňuje mazané, ne laskavé. Já jsem si prostě vzal to, co mi patřilo. Holmes pozvedl obočí. Oed. Theodor se opřel. Jeho ruce se rozprostřely po lesklém dřevě stolu. Proč bych měl čekat? Roky jsem byl svědkem, jak můj strýc udržuje majetek Everinghamů pevně v rukou, zatímco já jsem byl ponechán z dropty. Moje dědictví bylo odloženo mužem, který byl příliš tvrdohlavý, aby se vzdal toho, co bylo nevyhnutelně moje. Lord Everinghamovi ruce se opět sevřely v pěst. Takže si mě pohřbil zaživa. Theodor pokrčil rameny. Nebyl to osobní, strýčku, jen praktické. Holmes přikývl. Opravdu plán byl pečlivě promyšlený. Zajistil si, že příznaky tvého strýce byly chybně považovány za nevyléčitelnou nemoc. Měl si lékaře ve svých službách, možná podplaceného nebo vydíraného, aby tvrdil, že je mrtvý. Theodorův výraz zůstal klidný, ale v jeho očích se zablesklo poznání. Holmes pokračoval v klidné procházce. Pohřeb byl uspořádán s podivnou rychlostí. Určitě uzavřená rakev, a ty si zajistil, že po jeho pohřbení nikdo nebude mít pochybnosti o jeho osudu. Theodor si povzdechl, jako by si užíval konverzaci, kterou považoval za mírně zábavnou. Velmi bystré, pane Holmesi, pronesl. Ale jak jste na to přišel? Holmes se usmál. Udělal si jednu chybu. Theodor zvedl obočí. Jen jednu? Holmes naklonil hlavu. Ano, a ta byla zásadní. Podcenil si loajalitu lidí v tomto domě. Pan Winslow začal být podezřívavý, když si se tak spěchal s pohřbem. Tvoje věrná hospodyně, paní Jenkinsová, považovala za divné, že jsi propustil veškerý osobní personál strýce. Theodorovi prsty nervózně poklepávaly na stůl. Škoda, příště budu muset být důvtipnější. Lord Everinghamova tvář stemněla. Příště už nebude. V tu chvíli se chodbou ozvaly těžké kroky. Ostré zaklepání otřáslo dveřmi pracovny, které se otevřely, aby odhalili inspektora Elstradu s ostrým pohledem, který se rozhlédl po místnosti. Za ním stáli dva policisté jako ve stráži. Holmes mírně přikývl. Ach, Elstrade, právě včas. Elstrade vstoupil, jeho pohled se zaměřil na Theodor. Tak tohle je náš muž. Holmes ukázal na sedící postavu. Theodor Everingham, mozek komplikovaného podvodu a pokusu o vraždu. Theodor si povzdechl a třel si spánek. Musím přiznat, že jsem očekával větší výzvu. Elstrade se usmál. Postarám se, abys měl dostatek příležitostí k obraně, přikývl policistům. Zadržte ho. Když se k němu přiblížili, Theodor se postavil, narovnal si sako. Velmi dobře, pánové, ale pokud si myslíte, že tohle skončilo, mýlíte se. Holmesův výraz se ostře zaostřil. Osviťte nás. Theodorovi rty se skřivily v malém úsměvu. Opravdu si myslíte, že jsem to všechno zařídil sám? Elstrade zaváhal. Říkáte, že je do toho zapletený někdo jiný? Theodor se zasmál. Předpokládám, že to budeš muset zjistit, že? Holmesův pohled se zamyslel. Ale než stihl promluvit, Theodor byl odveden. Jeho postoj zůstal klidný jako vždy. Pracovna opět upadla do ticha. Lord Everingham hluboce vydechl a třel si ruku přes obličej. Nikdy jsem tomu nechtěl věřit, můj vlastní synovec. Holmes ho pozoroval. Měli byste se připravit, Lord Everinghame. Obávám se, že tato záležitost je teprve na začátku. Winslow, dosud mlčící, se nyní ozval, jeho hlas byl nejistý. Co tím myslíte, pane Holmesi? Holmes se k němu otočil. Theodorova slova nejsou bluff. V této hře je jiný hráč. Někdo, kdo touží po lordově smrti. Někdo, kdo ho stále považuje za překážku. Studený mráz mě přelil, takže nebezpečí stále trvá. Holmes přikývl. Přesně tak. Lord Everingham zbledl. Ale kdo? Holmes se otočil k oknu pracovny a hleděl ven do vířící mlhy. Jeho prsty lehce bubnovaly na parapet. Existuje jen jeden způsob, jak to zjistit. Později té noci se dům uklidnil, i když napětí stále viselo ve vzduchu. Elstrade vzal Theodora do vazby a policisté se vrátili na Scotland Yard.
Holmes však zůstal ve střehu, procházel slabě osvětlenými chodbami Everingham Manor jako neklidný predátor. Našel ho v grandiózní obývací místnosti, jak zírá na umírající žhavé uhlíky v krbu. Holmesi, zašeptal jsem. Na co myslíš? Neotočil se hned. Pak tiše pronesl. Watson, v tomto domě se skrývá stín, ruka, která vedla Theodorovi činy. Musíme ji najít dřív, než udeří znovu. Polkl jsem. Jak to, že nemáme žádné stopy? Zeptal jsem se zmateně. Holmesův pronikavý pohled se setkal s mým. Naopak, milý Watsone, máme všechno, co potřebujeme. Než jsem stihl položit další otázku, chodbou se ozval podivný zvuk. Měl jsem pocit, jako by se ve tmě otevřely dveře. Holmes se okamžitě napjal a bez jediného slova se vydal k jeho zdroji, já ho následoval, vědouce, že cokoliv se stane, přiblíží nás to k pravdě. Ale jakou cenu to bude mít? Kapitola 7. Fantom na chodbě. V Everingham Manor panovala tichá atmosféra, jakási tíživá klidnost, jako by dům zadržoval dech. Třepotající světlo olejových lamp sotva pronikalo do tmy, vrhajíc dlouhé stíny na lesklé dřevěné podlahy. Holmes se pohyboval jako stín. Jeho kroky byly téměř neslyšné na silných kobercích, jak se blížil ke zdroji rušení. Srdce mi bušilo, když jsem ho následoval do hlubin sídla. O půlnoci se dveře otevřely. Holmes zvedl ruku, aby mi naznačil, abych se zastavil. Lehce naklonil hlavu a naslouchal. Chvíli panovalo ticho. Pak se ozval další zvuk. Jemný skřípot, téměř neslyšitelný, jako by se na podlaze nad námi něco pohybovalo. Západní křídlo, zamumlal Holmes. Někdo je tady. Lord Everingham trval na tom, že v domě nikdo jiný není, že jeho synovec Theodor jedná sám. Ale Holmes měl jiný názor a teď jsme měli důkaz, že tu může být někdo jiný. Bez váhání se Holmes dal do pohybu. S typickou rychlostí a elegancí se vydal po velkých schodech, téměř tiše. Snažil jsem se ho tiše následovat, ale moje boty se nikdy nemohly vyrovnat jeho neslyšným krokům. Když jsme dorazili na horní patro, chodba před námi se slabě osvětlená slabým světlem plynové lampy, která hořela na vzdáleném konci. Dveře lemovaly chodbu, každé vedly do různých ložnic a pracovních místností. Holmes se mírně sklonil, jeho bystré oči pátraly po jakémkoliv známce pohybu. Pak s náhlou intenzitou plynové světlo na konci chodby zhaslo. Tma se rozhostila téměř úplně. Napjatě jsem zavolal. Holmesi! Ale on už se dal do pohybu. Vytáhl malou krabičku zápalek a s obratností ji zapálil. Krátký záblesk osvětlil jeho tvář, oči měl ostré a soustředěné. Nejsme sami, Watsone, zamumlal. V tu chvíli se od nejbližších dveří ozval šepot látky, nádech pohybu. Než jsem stihl zareagovat, Holmes byl u dveří. Rychle otočil kliku a otevřel je, odhalujíc stemnělou pracovnu. O vteřinu později byl ten, kdo uvnitř byl, pryč. Holmes vstoupil, zápalku držel vysoko. Stíny tančily po místnosti, kolem knihoven, velkého dřevěného stolu a křesla u okna. Podívej se tam, Watsone, zašeptal Holmes, ukazujíc k oknu. Následoval jsem jeho pohled a cítil, jak mi zadržel dech. Záclony se lehce houpaly, přestože okno bylo zavřené. Někdo tu byl jen před chvílí. Holmes se přiblížil, zkoumal zámek, který, jak jsem tušil, byl manipulován. Ukázal na malý mechanismus. Západka byla opatrně povolena, pravděpodobně s úmyslem použitý jako únikovou cestu. Zamračil jsem se. Takže vetřelec stále zůstává v domě. Holmesova tvář stuhla. To je to, co mě opravdu znepokojuje. Než jsem se stihl zeptat, co měl na mysli, z haly se ozval náhlý úder. Tlumený zvuk, jako by něco nebo někdo spadl na zem. Holmes a já jsme si vyměnili pohledy a v tichém souhlasu jsme se vydali z místnosti. Zmizelá postava. Hala opět utichla. Jediným zvukem bylo slabé tikání starožitných hodin v hlavním foyéru dole. Holmes se sklonil, jeho bystré oči prozkoumávaly chodbu. Poté ukázal na podlahu kousek před námi. Narušení na koberci, malý důlek, jako by někdo spadl nebo byl sražen k zemi. Holmes jemně přitiskl prsty na toto místo, aby ucítil jakýkoliv náznak vlhkosti nebo tepla. Pořád čerstvé, zašeptal. Kdo tu byl potlačen teprve před chvílí.
Cítil jsem, jak mnou projela zimnice. Ale kým? Holmes se pomalu zvedl. To je otázka. Než jsem stačil vstřebat důsledky, něco jiného mě zaujalo. Slabý záblesk u základny blízkého rámu dveří. Klekl jsem si a zvedl malý předmět. Manžetový knoflík. Mumlal jsem, držíc ho pod slabým světlem. Byl stříbrný s rytinou, kterou jsem v šeru nedokázal přesně rozluštit. Holmes si ho vzal z ruky a zkoumal ho s velkým zájmem. Jeho oči se zúžily. Monogram ostré nadechnutí. Everingham. Holmes přikývl. Vypadá to, že lord Everingham nebyl úplně upřímný ohledně své domácnosti. V tom okamžiku se zpoza dveří přede mnou ozval hluboký sten. Holmes je otevřel bez váhání. Uvnitř ležel na podlaze pan Winslow. Varování, které zůstalo nevyslovené. Winslowovo dýchání bylo namáhavé. Tiskl si ruce na bok. Slabý náznak krve stemnil jeho košili. Byl zraněn, ale ne vážně. Rychle jsem přistoupil a klekl si vedle něj. Winslow, slyšíš mě? Jeho víčka se zavlnila a znovu zakňoural. Jeho tvář byla bledá, ale jeho oči se pomalu zaměřily na mě. Pane doktore Watson, mumlal slabě. Holmes se sklonil blíž. Kdo to udělal? Winslow prudce vydechl. Já nevím. Slyšel jsem něco. Kroků venku před mými dveřmi. Vstal jsem, abych to prozkoumal. Pak stín a on se zatvářil. Všechno stmavlo. Rychle jsem zkontroloval jeho zranění. Bylo to způsobeno tupým předmětem, pravděpodobně nějakým těžkým objektem. Nic smrtelného, ale bolest bude trvat. Holmes se rozhlédl po místnosti, aby prozkoumal scénu. Okno bylo zavřené, dveře zamčené zevnitř. Kdo napadl Winslowa, měl jasný úmysl. Holmes se zamyslel a poklepal si na bradu. Winslow, viděl jsi někdy stříbrný manžetový knoflík s iniciálami E? Winslowovi oči se zaleskly poznáním. Holmes okamžitě zachytil jeho reakci. Čí to je? Winslow váhal. Pak v chraplavém šepotu řekl Edward Everingham. Obraz lorda Everinghama se mi okamžitě vybavil. Nedávno zesnulý lord Everingham, Winslow slabě přikývl. Prvorozený, zákonný dědic před jeho tragickou nehodou. Nebo jsme si to mysleli. Holmesův výraz byl nečitelný. Tak jsme si to mysleli, zopakoval. Těžké ticho naplnilo místnost. Pak se Holmes narovnal a strčil manžetový knoflík do kapsy. Watson, pomoz Winslowovi na nohy. Čeká nás důležitá diskuze s lordem Everinghamem. Udělal jsem, co žádal, i když mě pronásledoval hluboký pocit neklidu. Pokud iniciály patřily Edwardu Everinghamovi, co to vlastně znamenalo? Muž byl léta považován za mrtvého. Pokud jsem se zhluboka nadechl. Holmes měl pravdu od začátku. Skutečný mozek zatím vším se dosud neodhalil a něco mi říkalo, že teď teprve začínáme odhalovat skutečné nebezpečí, skrývající se v Everingham Manor. Kapitola 8. Duch Edwarda Everinghama. Tlak odhalení na nás doléhal, zatímco jsme Winslowa nesli zpět do jeho pokoje. Stříbrný manžetový knoflík s vyrytým mi neustále vířil v hlavě. Edward Everingham, muž, jenž měl zemřít před mnoha lety. Jeho duch se skutečně vrátil? Nebo snad nikdy nezemřel? Holmes, mistr ve sebekontrole, projevoval jen minimální emoce, když mi pomáhal usadit Winslowa na postel. Starší muž s námahou zafuněl a zašeptal: Zamkni za sebou dveře. Kdo mě napadl, je stále uvnitř tohoto domu. Holmes mu pouze přikývl, než se obrátil ke mně. Watson, jeho zranění není smrtelné, ale potřebuje klid. Můžeš ho nechat v mé péči, zatímco se vydáš za lordem Everinghamem. Tato myšlenka ve mně vzbudila neklid. Sám? Holmesův pohled byl pronikavý. Věřím, že to zvládneš. Zeptej se ho přímo na jeho bratra. Sleduj jeho reakci. Váhal jsem, ale pohled na Winslowsův stav mě přesvědčil. Někdo se po sídle pohyboval jako stín, útočil ve tmě. Pokud měl někdo odpovědi, které jsme hledali, byl to lord Everingham. Konfrontace v pracovně. Když jsem dorazil do lordovy pracovny, našel jsem ho sedět před krbem. Místnost byla slabě osvětlená, plameny vrhaly na jeho vrásčitou tvář podivné světlo. Sklenice brandy stála nedotčená na malém stolku vedle něj. Nevypadal překvapeně, když mě spatřil. Doktore Watsone. Jeho hlas byl klidný,
ale v jeho výrazu se skrývalo něco nečitelný. Co vás přivádí v tuto pozdní hodinu? Udělal jsem krok vpřed a svíral manžetový knoflík v dlani. Došlo k dalšímu útoku, můj lorde. Pan Winslow byl napaden neznámým útočníkem. Lord Everinghamovi se na čele objevila mírná vráska. Winslow byl napaden? Přikývl jsem a ukázal mu stříbrný manžetový knoflík. Tento byl nalezen poblíž místa činu. Nese iniciály E. Patří vám? Jeho prsty se mírně stáhly, ale po předmětu nesáhl. Místo toho jeho pohled stemněl. Ne. Pak patřil vašemu zesnulému bratru, naléhal jsem. Chvíli mlčel. Oheň tiše praskal, vyplňující ticho. Pak, s hlasem tak tichým, že jsem to málem přehlédl, pronesl. Ano. Atmosféra v místnosti se naplnila napětím a já udělal opatrný krok vpřed. Pane Everinghame, musím se zeptat, je možné, že Edward Everingham je stále naživu? Jeho hlava se prudce zvedla, oči mu zazářily strachem. To je nemožné. Opravdu? Počítal jsem. Jeho manžetový knoflík byl nalezen dnes večer. Někdo neviditelný, ale velmi skutečný, se pohyboval tímto domem a zaútočil na Winslowa, zanechávajíc za sebou stopy přítomnosti, o které jsme si mysleli, že je dávno pohřbená. Lord Everingham prudce vydechl a třel si ruku po tváři. Edward je mrtvý. Složil jsem ruce v bok. Jak si můžeš být jistý? Váhal, prsty mu mírně poskočily, jako by bojoval s touhou uchopit sklenici brandy. Protože jsem ho viděl umřít, řekl nakonec. Tato slova mi vyslali mrazení po páteři. Viděl jste to? Pomalu přikývl. Před 15 lety byl můj bratr právoplatným dědicem Everingham Manor. Já jsem byl druhý syn, zapomenutý. Ale Edward byl neuvěřitelně bezohledný. Měl slabost pro riziko a nebezpečné muže. Jedné noci se dostal do dluhů s nesprávným člověkem. Byl nalezen. Jeho hlas na chvíli zakolísal. Policie potvrdila jeho identitu. Pohřbili jsme, co zbylo. Pečlivě jsem ho sledoval. Jak tedy vysvětlíte tento manžetový knoflík? Zatěl čelisti. Nemohu. Pokračoval jsem. Existuje nějaká možnost, že přežil? Jeho výraz stemněl. Ne, nedokázal jsem posoudit, zda se mě snažil přesvědčit, nebo spíše sám sebe. Bylo to nebezpečné odhalení. Opustil jsem lorda Everinghama v jeho pracovně, jeho ruce se mírně třásly, když sahal po brandy. Když jsem se vrátil, Holmes na mě čekal na chodbě. Jeho bystré oči se snažily proniknout do mé tváře a najít odpovědi ještě předtím, než jsem promluvil. No? Zeptal se. Vydechl jsem. Přísahal, že Edward je mrtvý, ale v Holmesově chování bylo něco, co mě znepokojovalo. Něco mi naznačovalo, že si není zcela jistý. Holmes přikývl. To se shodovalo s mými vlastními závěry. Zmateně jsem zamrkal. Objevil si něco? Pokynul mi, abych ho následoval. Pojď, Watsone. Myslím, že nastal čas odhalit pravou podstatu Everinghamova ducha. Rychle jsme se vydali chodbou kolem hostinských pokojů a zastavili před jedněmi specifickými dveřmi, které vedly do zamčeného křídla domu, zakázané části, jež zůstala léta nedotčená. Holmes vytáhl z kapsy malou sadu nástrojů a s precizní efektivitou odemkl zámek. Dveře zavrzaly a otevřely se, odhalující temnou a zaprášenou chodbu. Tady, zamumlal Holmes, leží odpovědi. Vstoupili jsme do tajné komory. Vzduch v zakázaném křídle byl zatuchlý, nesl s sebou zápach zapomnění a něco jiného, něco slabě kovového. Chodba se před námi táhla, lemovaná zavřenými dveřmi. Holmes se pohyboval rychle, pečlivě prozkoumával každý práh, až se zastavil před posledními dveřmi na konci. Tyto dveře byly nedávno otevřeny, poznamenal. Cítíš to, Watsone? Slabý zápach vlhkého kamene a něco jiného. Železná krev? Zeptal jsem se nervózně. Neodpověděl. Místo toho otočil kliku. Dveře se otevřely a odhalily slabě osvětlenou komoru. Pohled, který se nám naskytl, mi projel mrazem po páteři. Proti zadní zdi stála židle s tlustými koženými popruhy. Staré pouta, pravděpodobně léta nepoužívaná. Malý stůl vedle ní měl jednu svíčku, která byla spálená napůl. Na zdech se objevily slabé škrábance, jako by se je někdo pokoušel vyškrábat. Holmesův výraz byl nečitelný.
Tato místnost byla určena k tomu, aby někoho zadržovala. Chlad mi projel tělem. Dobrý nebe. Ale kdo? Holmes si klekl a prozkoumával podlahu. Pak s tichým povzdechem zvedl další předmět. Druhý manžetový knoflík identický s prvním. Jeho hlas zněl tiše, ale pevně. Edward Everingham. Implicitní význam byl ohromující. Byl Edward před svou takzvanou smrtí tady uvězněn? Byl skrytý před světem? Pokud ano, kdo byl za to zodpovědný? Náhlý zvuk za námi nás vrátil zpět do přítomnosti. Krok, záměrný, promyšlený. Holmes se rychle otočil, jeho oči se zaleskly. Zdá se, Watsone, že nejsme jediní, kdo dnes večer hledá pravdu. Ve dveřích se pohnul stín a pak svíčka zhasla. Tma nás pohltila. Kapitola 9. Muž ve stínech. Na krátký, dezorientující okamžik byla tma naprostá. Svíčka byla naším jediným světlem a její náhlé zhasnutí nás zanechalo zranitelné. Slyšel jsem slabý zvuk dechu. Byl to Holmes, nebo někdo jiný skrývající se ve dveřích. Můj puls se zrychlil a pak, bez varování, se postava pohnula. Zachytil jsem jen nejkratší náznak. Silueta proti slabému měsíčnímu světlu, které pronikalo skrze zamčené okno. Holmes reagoval okamžitě. Slyšel jsem rychlé šustění jeho kabátu, zvuk nohou se přesouvajících po dřevěné podlaze a pak zápas. Bylo slyšet ostré uderení pěstí do masa, následované sténáním bolesti. Vrhl jsem se vpřed, mé ruce se snažily chytit vzduch, zoufale jsem se pokoušel pomoci Holmesovi. Ale než jsem se k němu dostal, postava se otočila a zmizela zpět na chodbu. Dveře se s hlasitým prásknutím zavřely a opět jsme se ocitli v naprostém tichu. Holmes si povzdechl. Jeho hlas byl ve tmě sotva slyšitelný. Už není tady. Hledal jsem zápalky a jednu jsem třel o zeď. Plamen se rozhořel, vrhající zubaté stíny po podivné, opuštěné místnosti. Holmesova silueta zůstala nehybná, jeho bystré oči upřeny na dveře. Nepohnul se, ale napětí v jeho postoji bylo jasně patrné. Sleduje nás, zašeptal jsem. Opravdu, odpověděl Holmes. A chtěl, abychom to věděli. Polkl jsem. Holmesi, myslíš, že to byl Edward Everingham? Holmes se ke mně otočil, jeho tvář osvětlená svíčkou. To, můj drahý Watson, je otázka, kterou musíme objasnit, než noc skončí. Stopa ve tmě. Opatrně jsme opustili místnost a vkročili do chodby za ní. Vzduch byl nasáklý vůní starého dřeva a prachu. Ale něco jiného se vznášelo, něco ostrého a kovového. Holmes si klekl a zkoumal prsty podlahová prkna. Když zvedl ruku, spatřil jsem tmavou skvrnu na jeho prstech. Krev? Je zraněný, všiml jsem si. Holmes přikývl. Ano, a to nám dává výhodu. Ukázal na slabé stopy vedoucí od nás. Zanechává stopy, pečlivě je sleduj, naše kroky musí být promyšlené. Stopa nás zavedla do spletitých chodeb zamčeného křídla, kolem zapomenutých místností plných relikví minulosti. Občas se světlo svíčky zalesklo na portrétu, namalované oči jakoby sledovaly každý náš pohyb. Nakonec krvavá stopa skončila u úzkého schodiště, které jsem předtím nezaregistroval. Spirálovitě klesalo do sklepa panství. Holmes se na mě na okamžik podíval, než začal sestupovat. Následoval jsem ho. Schody skřípaly pod naším váhou. Vzduch se s každým krokem ochlazoval. Vůně vlhkého kamene nahradila prach z horních pater. Nad něj jsme narazili na těžké dřevěné dveře, které byly lehce pootevřené. Holmes si přitiskl prst na rty, aby naznačil ticho, a poté je otevřel. Prodejce tajemství. Sklep byl prostorný, lemovaný starými skladovými bednami, jejichž štítky byly s časem vybledlé. Na háčku visela jediná lucerna, jejíž slabé světlo sotva osvětlovalo prostor. Stíny se táhly podél kamenných stěn, hluboké a hrozivé, a pak na konci místnosti jsme ho spatřili. Muž seděl opřený o zeď, jeho dech byl přerývaný, jeho oblečení bylo roztržené, košile tmavá od krve. Měl vychrtlou, prohlou tvář, rámovanou neupravenými vlasy, které kdysi bývaly světlé, ale s časem zešedly. Jeho oči však zůstávaly pronikavé. Holmes udělal krok vpřed. Edward Everingham, předpokládám. Muž zvedl hlavu. Z jeho rtů se vydral slabý smích. Sherlock Holmes.
Jeho hlas byl drsný, jako by nebyl používán léta. Zajímalo mě, kdy mě najdete. Vyměnil jsem pohled s Holmesem. To bylo nemožné. Edward Everingham byl prohlášen za mrtvého před 15 lety a přesto tu byl. Pravda byla odhalena. Edward Everingham zakašlal, zkroutil se v bolesti. Holmes, vždy klidný, si před ním klekl. Skryl jste se v tomto domě, poznamenal. Nebo bych měl říct uvěznil? Edward slabě pousmál. Tak bystrý jako vždy, pane Holmesi. Přistoupil jsem blíž, nedokázal jsem skrýt své ohromení. Ale jak je to možné? Byl jste mrtvý. Edward mě přerušil, jeho oči jiskřily. Ano, to byl nakonec plán. Holmes ho bedlivě zkoumal. Nikdy jste se nedostal do potíží s Tempames? Edward se zasmál s temným nádechem. Měl jsem se tam dostat, to ano. Můj milovaný bratr to měl na svědomí. V místnosti zavládlo chladné ticho. Jako první promluvil Holmes. Lord Everingham se pokusil vás zbavit života. Edwardova tvář stvrdla. Nikdy neměl mít dědictví. Náš otec jasně prohlásil, že já jsem tím, kdo má být právoplatným vlastníkem Everingham Manor. Ale můj bratr měl jiné plány. Měl jsem své slabosti, to ano, ale nikdy jsem si nemyslel, že by zašel tak daleko, aby se mě zbavil navždy. Cítil jsem, jak mi po páteři přeběhl mráz. A jak jste se z toho dostal? Edward se opřel hlavou o zeď. Oči měl napůl zavřené. Osud je podivná věc, doktore. Moji údajní vykonavatelé měli tu noc dokončit svou práci, ale stali se chamtivými. Místo toho, aby mě zabili, viděli příležitost, jak mě vykoupit. Drželi mě jako vězně, skrytého před světem, zatímco můj bratr předstíral smutek. Holmes přikývl. Ale něco se pokazilo. Edwardovi rty se skřivily v hořkém úsměvu. Opravdu moji únosci podcenili moji trpělivost. Čekal jsem a když přišel ten správný okamžik, unikl jsem. Vydechl prudce, ale do té doby už svět šel dál. Lord Everingham si nárokoval mé dědictví. Moje jméno se vytratilo z historie. A tak jsem se stal neviditelným. Snažil jsem se vyrovnat s následky. Proč se tedy vracíte po všech těch letech? Edwardova čelist se napjala. Protože tento dům nikdy nebyl jeho, patřil mně. Holmesovi oči se zaleskly porozuměním. Přišel jste si vzít to, co vám bylo ukradeno. Edward pomalu přikývl, ale byl jsem neopatrný. Nechal jsem Winslowa, aby mě viděl, a teď jsme tady. Holmes vstal. Watsone, musíme mu zajistit lékařskou pomoc. Ale než jsem měl šanci reagovat, sklepem se ozval nový zvuk. Záklapání zbraně. Rychlej jsme se otočili. Ve dveřích stál Lord Everingham. Jeho výraz byl nečitelný, ale ruka pevně držela revolver namířený na jeho dávno ztraceného bratra. Měl si zůstat mrtvý, Edward, pronesl tiše. Edwardova tvář zůstala odhodlaná. Snažil ses to zařídit, že? Holmes udělal krok vpřed. Jeho hlas byl klidný, ale rozhodný. Polož tu zbraň, lorde Everinghame, tohle je u konce. Lord Everinghamova ruka se napjala. Ne, není. Na chvíli se nikdo nepohnul. Pak se Holmes mírně posunul, aby upoutal Everinghamovu pozornost. To byla rozptýlení, jaké jsem potřeboval. Rychlým pohybem jsem se vrhl vpřed a vytrhl revolver z jeho ruky. Ten s rachotem dopadl na podlahu. Holmes toho využil a postavil se mezi bratry. Lord Everingham na nás zíral, jeho výraz byl nečitelný. Poté se s těžkým povzdechem sesunul ke zdi, poražený. Případ byl uzavřen. Kapitola 10. Rozbitá přesýpací hodina. V sklepě zavládlo hluboké ticho, zatímco na nás doléhalo břímě okamžiku. Lord Everingham se opřel o zeď, jeho dech byl nejistý. Zbraň nyní ležela bezmocně na kamenné podlaze, symbol jeho porážky. Edward Everingham, ačkoliv slabý a zakrvácený, zůstal vzpřímený, jeho pronikavé oči upřeny na bratra, který mu ukradl život. Holmes, stále klidný, si narovnal kabát, než promluvil. Je to u konce, lorde Everinghame. Můžete se přiznat. Po dlouhé chvíli byl jediným zvukem vzdálený kapající zvuk vody ze stropu. Pak lord Everingham vydechl, prázdný, dutý zvuk. Předpokládám, že nemám na výběr, zamumlal. Podíval se na Holmese, jeho výraz byl nečitelný. Vždy si byl o krok napřed, že? Holmes mírně přikývl.
Ne vždy, ale dost často. Sledoval jsem, jak se klid lorda Everinghama začíná rozpadat. Na jeho tváři se neobjevoval hněv ani rozhořčení, pouze rezignace. Musíte pochopit, že Edward nebyl způsobilý zdědit Everinghamův majetek, promluvil. Jeho hlas zněl překvapivě klidně. Edward se zasmál, avšak jeho smích byl prosycený hořkostí. Nespůsobilý, zopakoval. A kdo ti dal právo soudit mě? Výraz lorda Everinghama zůstal neměnný, ale otec se přece jen změnil, i když to nikdy nepřiznal. Uviděl pravdu. Byl si bezohledný, divoký, hazardér a piják. Kdybys zdědil tento dům, promrhal bys ho. Musel jsem ho chránit. Edwardova tvář stemněla. Takže si mě nechal zabít? Lord Everingham si povzdechl a třel si ruku o čelist. Chtěl jsem, abys prostě zmizel. Nikdy jsem neměl v úmyslu tě nechat naživu, ale když jsem se dozvěděl, že si navždy zmizel, nezasáhl jsem. Svět šel dál, stejně jako já. Holmes se posunul dopředu, přesto ho osud opět přivedl zpět. Myslel si, že tvé tajemství zůstane navždy skryto? Na tváři lorda Everinghama se myhlo cosi, snad náznak lítosti. Doufal jsem. Holmes přikývl a když si ho viděl vrátit se, propadl si panice. Nemohl si dovolit, aby se tvůj zločin odhalil. A tak si se pokusil umlčet Winslowa, svého věrného služebníka, protože viděl něco, co neměl. Lord Everingham na chvíli zavřel oči. Ano, Winslow byl vždy příliš pozorný na to, aby to pro něj bylo bezpečné. A pak ty přesýpací hodiny, do kterých jsem se vložil. Ty, které se rozbily v Winslowově ruce, když byl zabit. Holmesova tvář se náhle zaostřila. Přesýpací hodiny. To byla klíč, že? Lord Everingham zaváhal. Poté, jako by si uvědomil, že už nemá smysl skrývat pravdu, promluvil. Winslow je vzal z mé pracovny, přiznal. Hloupá věc, opravdu. Byla to rodinná památka, cenný kousek. Ale když jsem ho viděl, jak je drží té noci, věděl jsem. Edward se zamračil. Věděl co? Že byl v mé pracovně a hledal něco, odpověděl Holmes za něj. Pravděpodobně narazil na něco, co neměl. Lord Everingham přikývl. Ano, a tehdy jsem věděl, že musím jednat. Pokud by Winslow odhalil pravdu, byla by to jen otázka času, než by to zjistili i ostatní. Cítil jsem, jak mi po páteři přeběhl studený mráz. Takže si ho sledoval na chodbě, udeřil si ho a udělal si to tak, aby to vypadalo, že to udělal zloděj? Temný stín přešel přes tvář lorda Everinghama. Ano. Holmesova dedukce byla konečná. Pak se obrátil k Edwardovi. A co ty, pane Everinghame? Proč ses neodhalil dříve? Edward pomalu vydechl. Čekal jsem, sledoval jsem, potřeboval jsem si být jistý, než udělám svůj krok. Holmes mírně přikývl. Pochopitelné, ale nyní si myslím, že je čas, aby skotská stráž převzala zbytek. Lord Everingham se zasmál prázdným smíchem. Ano, to myslím také. Inspektor Lestrade bude potěšen, že mě odvede v poutech. Holmesův ostrý pohled se setkal s jeho. To, lorde Everinghame, není na mě, abych rozhodoval, ale mám podezření, že soudy nebudou mít příliš velký soucit s mužem, který zradil vlastního bratra. Lord Everingham zavřel oči. Jeho tvář se naplnila vyčerpáním. Holmes se obrátil ke mně. Watson, mohl bys prosím přivést Lestrada? Myslím, že naše práce tady je u konce. Důsledky. Když Lestrade dorazil se svými muži, statek se ponořil do podivného ticha. Lord Everingham se nebránil, když ho odvedli v poutech. Edward Effingham, stále oslabený svými zraněními, stál u mohutného schodiště a sledoval, jak jeho bratr, jenž mu vzal život, mizí do mlhavé noci. Holmes a já jsme zůstali pozadu, zatímco rozruch kolem nás utichal. Na podlaze obývacího pokoje ležely rozbité přesýpací hodiny, jejich střepy se třpytily ve slabém světle. Nemohl jsem se zbavit zvláštního pocitu, že jejich zničení symbolizuje konec něčeho důležitého. Edward si vydechl a obrátil se k nám. A nyní, předpokládám, musím učinit rozhodnutí, co dál. Holmes ho pečlivě zkoumal. Znovu jste si získal své jméno. Co s ním zamýšlíte? Edward se na chvíli zarazil. Možná je čas nechat minulost za sebou. Tento dům skrývá příliš mnoho duchů. Na jeho rtech se objevil skromný úsměv. Možná odjedu do Ameriky a začnu znovu.
Holmes přikývl. Rozumné rozhodnutí. Jak jsme vyšli ven, osvěžující noční vzduch nám přinesl vzdálené zvuky Londýna, které se ozývaly za železnými bránami sídla. Holmes si vytáhl dýmku a zapálil ji s jistotou zkušeného kuřáka. Vypadáte spokojeně, poznamenal jsem. Holmes vydechl tenký pramínek kouře. To je pravda, Watson. Spokojenost je vždy příjemná. Bez ohledu na to, jak složitá je situace, vzor se vždy dá najít. Ouždor se naposledy podíval na sídlo, jeho temná silueta se ztrácela v mlze. A přesto se nemohu ubránit otázce, byla skutečně vykonána spravedlnost? Holmesovi oči se leskly v měsíčním světle. Spravedlnost, můj drahý Watson, má mnoho podob. Dnes večer jsme jednoduše obnovili rovnováhu. S tím jsme se otočili a zamířili do noci, další záhada byla vyřešena. Konec případu rozbitých přesýpacích hodin.